Dobrý den, jmenuji se Alex Fever, je mi 14 let a bydlím v Uherském Brodě. Mezi mé zájmy patří astronomie, fyzika, matematika, programování a hra na klavír. Mezi mé nejvýraznější úspěchy patří zisk stříbrné medaile z 2. mezinárodní olympiády v astronomii a astrofyzice pro juniory. Obdobně tomu bylo i ve finále astronomické olympiády kategorie EF, kde jsem se umístil na 3. místě a získal tak postup na už zmíněnou mezinárodní olympiádu. Do finálí jsem se dostal díky 1. místům v krajských kolech. Dále bych chtěl zmínit i 1. místo matematické a fyzikální olympiády v okresním kole. Účastnil jsem se i soutěže v programování. V okresním kole jsem byl 1. a v krajském kole jsem získal 2. místo s postupem do finále. V soutěži Muzikant, která se koná v Uherském Brodě, jsem získal 1. cenu v kategorii klavír od 12 let. Nejvíc času jsem věnoval přípravě na tu mezinárodní olympiádu. Vlastně jsem tím strávil celé prázdniny a určitě mě to posunulo mnohonásobně dál, než jsem byl kdy předtím. V budoucnu bych se chtěl věnovat profesionálně astronomie a astrofyzice. Mým velkým snem je pracovat na některé ze zahraničních observatoří nebo ve Evropském výzkumném centru CERN.